Tak, dobrý den, jmenuji se Tomáš Tobiška, je mi 38 let, chodil jsem do 23, potom jsem ochrnul, to je asi tak vše, co bych tomu mohl říct. Je to tethered cord syndrom, se to jmenuje prostě, syndrom napnuté míchy. Já jsem vlastně měl od narození přirostlou míchu v páteři, takže vlastně v těch 23 letech už byla napnutá natolik, že prostě už jsem ochrnul prostě a nevydrželo to. Takže asi tohle to je vlastně ta diagnoza, kterou já mám. V rehabilitačním ústavu v Kladrubech jsem byl, asi 3 měsíce jsem tam byl. No a potom jsem postupně přešel do centra Paraple v Praze. A tam jsem se učil, jak žít na vozíku. Myslím, že jsem se to docela naučil. Je to dobrý. O Mevstru? Já si myslím, že na Facebooku jsem něco zahlí. Myslím si, že na Facebooku to bylo. Nějaká reklama nebo něco takového. Když jsem to poprvé viděl, tak jsem to úplně za stolik nevěřil. Jako, ale když jsem si to potom oblíknul, tak jsem tomu uvěřil, že to prostě funguje. Představ si, že po 9 letech chodíš. Tak prostě super pocit. Nevím, jak bych to popsal ani. Ani to neumím popsat, neumím to ani vyjádřit, ale jaký to je prostě. Je to super. Tak vrátí tě to zpátky do života prostě. Není to jako, že na chození živě venku, ale jak říkali kluci, prostě doma. Uvaříš ve stoje prostě. Takovýhle věci, podáš si něco z police, takhle, k tomu je to určitě super. Já si myslím, že na tohle je to úplně super. Ale chci to zkusit i venku, to je jasný. Musím to zkusit. Dneska, co jsem tady dělal? No tak chodil jsem a kluci mě měřili, jakože. Já si myslím, nevím, no, chodil jsem prostě. Já si myslím, že měřili nějaký to zatížení a takovýhle věci, jak to tam je, protože jsem si stoupal na jednu nohu, pak na druhou nohu. Co se mi na tom líbí? No jakože prostě je to mechanická věc a že tam nejsou žádný elektronické věci a prostě, že to je mechanický. To je právě dobrá věc, jako. Myslím, že nemusíš mít žádný zdroj a takovýhle víš, že prostě je to jenom na tobě. To je docela dobrý, jako. 9 let vařím v sedě a jako myslím si, že by to bylo dobrý, hele. Chci to zase zkusit, jaký to je. Nebyl jsem tady určitě naposled, to určitě ne. To je jasný. No jděte do toho. Jděte do toho, zkuste to. Každopádně, stojí to za to. Stojí to za to, je to jasný. Ploužáka, s tímhle by šel ploužák, hele. S tímhle by šel ploužák úplně hned. To je jasný. Tak ahoj!